Ahoj, já jsem Bruno. Dneska jsem se přijel podívat do Night Pearlu, abych vám ukázal, jak se připravují produkty pro vás. Tak se pojďme podívat. Tak tady to máme. Tak se koukneme dovnitř. Takže logo máme nahráno. Tak jdeme dál. Dobrý den. Nesu vám práci. Tak, tady ho máme a teďka předpokládám přijde ta nejdůležitější část. Tak a teď už čeká jenom na vás. Tak foxe bychom měli a teď se pojďme podívat na kompletaci produktů sýr a orákl. Dobrý den. Firma Night Pearl se pyšní tím, že jejich předsádky není třeba nastřelovat. A teď už vím konečně proč, protože každý jednotlivý kus projde výstupní kontrolou, při které se přes počítač předsádka takzvaně nastřelí. Takže máme elektronicky seřízeno a jak to bývá u Night Pearl zvykem, každý kousek se jde ještě ověřit reálně na střelnici a já si to teďka půjdu vyzkoušet. Za mě dobrý. Tak dámy a pánové, toto je první rána z nového přístroje hned po elektronickém seřízení. Takže za mě určitě super a může jít klidně na prodej. Night Pearl není jenom prodej, ale také kvalitní servis přímo tady v České republice.